Počkej. Jo, no, bylo to naopak. To prdele. Tak si stížná. Oni dva. Jo, no vidíš. Takže jo. Takže jo. Takže jo. Takže jo. Je to dobře, víš, čumáku. Víš, chlapi, vole. Neměl bych něco říkat. Jsme se dohodli. Jsme se dohodli. Jsme se drželi. Dohodli jsme se na nepravdě. Dohodli na taxi. Dohodli. Dohodli jste se, tak viděli dobrý. Já jsem to dobrý s tím nějakým klukem. A pak se shodneme. A proč s klukem? Tak zítra večer, jo. Cože? Jsi vedl to na další zem. Ale jenom to Jo, já se s tím nějakým klukem a pak budu říkat, to tam není. Vyspali jsme se spolu nebo ne? Vyspali jsme se spolu nebo ne? A tak se dohodneme, ne? Jo, No no. tak protože ne? No já bych ale neproval, že jo. No tak já Já budu říkat, nevím. že jo, ty ne. Já vím svý, no. No. No, tak asi ne. No já si jdu ty vole. Tak se tě nepustím. Vlastně nepustím. Jste Tomka? No, dík. Byla taky víc ví, ne? No, ty jsme si to. Já jsem neřekla, já mám svý. Jedno. Takže, víš, že jsme se bavíme? A na to vypadni pryč. Ada! Není Ada. Ty říkáš, že jsi vyspal s Bobetou a protože ty říkáš, že spolu nevyspali, víš, že jsi... Ne, naopak. Takže, Ty řekla, že jo, a asi potom... no, ty Ne, já si jsem tím říkala, říkal, že jo. jo. Nespali jste. Ne. Ne. Tak mi tady A to to světlete, já jsem teďka s tou paní Magorala. Ale já taky. celou dobu. Jo, jasně. Jak to teďka slyšíš, tak co? Takže mi dáš práce. Už mi řekli. Už mi řekli, jestli jo nebo ne. Ne. A teď... Počkej, ale to je zvláštní, modelku neví, co sví? Co? Říká, že ví sví. A ty to neví. Ty si na mě vypatla hlava. Počkej, ale ty se to zeptala, jestli už ti řekne jo nebo ne, takže on odpovídal na otázku, jestli ti to řekne. A on řekl No, ne. ale teď bude se vědět, jako, že zapírá. Chápeš to? Mě předtím říkal, že ví sví. Když ti řekne jeden čas, že jo, a pak se, my jsme se shodli, že ne, no tak se mi na to povíš, tak jo. Chápete, proč to řešíte? Viděte za rok a dejte si fotku. Počkej, chápeš, co to tady řešíte, to je snad naše věc. No je to vaše, jste nám to ale vysvětlete, že tady Říkáme, že ne. když se tady s tím chlubí, že jsi spolu s Bobetou, vole, a takovýhle. A ty zase říkáš, že ne, no tak třeba to může říkat, že se stydíš, jo, takže jsme s tím spolu spali. Zase stydíš, že máš... Já to tady ještě uzedeču. To vás když se stydět vám? No, tak... No, teď jo, ne, za tebe. Ale to říkal ano. Já říkám ne. No to. A já říkám ano. No a dneska dosvěď to. Tady jsi říká jo. A tady se říká, že ne, a teď se říká, že jo, a teď se shodli, že ne. Takže my Protože se ví pravdu. Já tady... Ty ještě říkáme ne a ne. Jsem zaden, musíme se spolehnout. Že jsme se shodli, že ne, no. Počkej, no, ale tak třeba, že bychom se spolu vyspali, a pak se shodli, že ne. Takže oni se spolu vyspali a shodli se, že ne, takže se spolu spali. A pak to říkal, že on řekl, že jo. No teď jo, ale on úplně začal říkat, že jo, a teďka zase, že ne, ale já jsem detektiv, jak terapie, sexuálních Koutek. víš co, odborník na sexuální styky. To jsi černý, ale to poznáš. A on mi řekne, že jo, pak zase, že ne. A teď jsme se shodli, jako, že třeba, my by, třeba jako tak příklad. Počkej.
No právě. Počkej, ještě někdo zamotali. Teď si vím, že bychom šli za ten rok, tam se a tak jsme se shodli, že ne. Bo tam ponu. A kam máš ho chtít Jakože oni spolu nevyspěli, ale jsou tam ponu. I o škola. Když jezdíš na koni. U babety doma, tak u vás se školy. Cože? Doufám, že ty máš měnila povlečení, protože já jsem tam spala u sebe. Vašku, nevím, jestli podle tebe honění, jak to znamená, že jsme se spolu vyspali. Uklidněte se, dámy a pánové, jo? Tak to tam mám, ona. Máš tam spousta. No, ne, víš, zamlouvej to. Ty tady debata. Ticho. Máme na linku bezpečí. Takže podle tebe, když si vyhoní někdo... Ne, protože ona řekla, že ona vyhodila a když si to viděla. Ticho! Posloucháte, ticho. Tam žena. Když tam bude, tak jako mám prostě na to dost velké. Jako proč? Vidíš, když se řekne, že to dělá prdela, není to pravda. S tím, jak se jmenuje, Míra. S Mírou Ulahila. Jonášem. No počkej. Takže máme debatu s Vaškem Šmídem. Takže pro vás znamená, že už nejste paní. Co mi na to povíte? Jo. Ano nebo ne? Chceme od vás slyšet definitivní odpověď. Ano nebo ne? Ne? Tady paní Švedlová. Myslíte o tom, že přijal není maso? Řekněte mi, řekněte mi, řekněte mi, co si myslíte o tom, že když jste řekla, že když jste Vaškovi vyhonila a on to bere jako, že už není paní s tím, že to má ten co odpovědět, to vás definitivní odpověď, ano, ne? To tady právě řekla, je to zdokumentovaný, takže se na to můžeme klidně podívat na záznam, jako ano, ne. Prostě ty si řekla, že si Vaškovi vyhonila a on to bere. Počkej, ne, že a on to bere, jako že už není paní? Ty jsi to tady ale řekla. No, ty jsi jo? Ano. Takže ty jsi mu vyhonila, on teďka říká všude, že... Počkej. Paní Teplá, ne? No, a co je gay? Malinký holva. Takže ty jsi mu... Maliny. Jo, maliny. Počkej. Jo, ještě to budou maliny. Takže ty jsi mu vyhonila a on tady prostě rozhlašuje, že jste se spolu vyspali, je to tak? Jo, no to co mi na to řeknete, prosím? Já jsem dneska neposlouchala. Nedějte, že jste neslyšela, co nás to upozorovala. Já nevím vůbec, o co. Takže vy jste byl opilený v motec. S vlivem. Pod vlivem drog. Jo. A jakých drog? Kobe, co ty nám vlastně říkáš sama rozdíl? Aby byli vidět zázemí od kamery. Počkej! Mámu říct, jestli on měl velký. Cože? No, Niky se ptala, jestli má velký hlavu. Já říkala, že to byla před 2 rokama. Mám velkýho, kolik tak byste si tak 7. Jděte do prdele. Tak 7. Jdi do prdele. 70 mm, 7 cm. Takže to pravda. Takže jde přiznání, ale potichu. Štábem. Pojď to. Nateč to! Jak to Kerimou jívat. Pojď to. A můžete zase opakovat, protože vás potřebuji to mít záznamu, abyste to mohli zapsat. Já to nic neřekl. Proč mi tady teda lidi říkají, co říkal? Já už říkal. Odpovězte, učící mikrofon, toč to!
emoce. To půjde na dračku. Drama! Ano, co tady? Víš teda, víš nějakou reality show. Vyhonění. Československo má talent. Vyhonění 2, vole. Česko má talent. Můžete mi odpovědět, jak Jo. velkého? Prosím vás? Pár milimetrů. To znamená, pojď mi prdel. Takže on mě zakrčil až v prdeli. No tak, co mi na to odpovíte? Jak vám mohlo vyhonit, když úplně máte zakrčil v prdeli? To jsem neřekla. Ano, já normálně budu na novináře, kámo. Ty se zhulíš. To máš špatný tohle. Jsme tam pořád po celou dobu. Jo, promiň. Nedáš to. Ona tady vylezla,